Ahoj, já jsem Vojta, jsem režisér filmu Matky a dneska fotíme plakáty do kampaně a všechny jsou strašně hezký, tak mám z toho radost. Tu levou dole. Tak. Ještě takhle. Aha. Když takhle zvedneš, to je hezky, ty ramena, to je pro nic. Ale takhle, když je to rozbitý tělo, no, je to velmi. Jasně, tak. No, je ono. Tak se raduju, no.